Živák Rádia Impuls. Živák se čtyřmi A. A teď už můžeme tady přivítat paní Lenku Filipovou. Lenko, ahoj. Tak, hezký dobrý večer. Já hned budu povídat, protože jsem zvyklá. Tak začnu písničkou, která je mi opravdu velmi milá, neboť to byla vlastně jedna z prvních písniček, kterou jsme spolu udělali se Zdeňkem Rytířem. Věnování. Už se smívá a já tu sedím s kytarou a v prázdném pokoji si písně přehrávám. Já je v domě s půdou plno harampádí a něco ve všech písničkách já postrádám. Věnování, komu náleží, komu záleží, kdo naslouchá. Věnování, koho utěší, koho potěší, kdo poslouchá. Věnování, kdo je vzdálený, kdo je zasněný, kdo usíná. Věnování, kdo je potřebný, kdo je strápený, kdo vzpomíná. Ty dostal, byl s adresou a zvonky u dveří jsou všechny s jmenovkou. I nápis v knížkách praví těm, co čtou, tak tohle chybí písničkám, či jen jsou. Komu náleží, komu záleží, kdo naslouchá. Věnování, koho utěší, koho potěší, kdo poslouchá. Tak jako jarní povětří vtrhl jsem, také patří nikomu a patří všem, nám všem, vám všem. Věnování, komu náleží, komu záleží, kdo naslouchá. Věnování, děkujeme moc, díky.
Další písnička, děkuji moc. Další písnička, jdu tak nějak v čase, pokračuju v čase. Mi dala vlastně nechtěnou celoživotní image. Dostala jsem ji jako dárek, tenkrát od písničkáře a mýho kamaráda Francise Cabrela, když jsme se potkali ve Francii, a od té doby vlastně ta písnička je v mém repertoáru a mám ji čím dál tím raději, bych řekla. Vůbec jsem na ní nezanevřela. Tak proto i z tohohle důvodu ji zaspívám teď půlku francouzsky a půlku česky. Takže Je l'aime mourir a s českým textem, vlastně takovým volným překladem od Zdenka Rytíře, Zamilovaná. Moi je n'étais rien et voilà qu'aujourd'hui je suis la gardienne du sommeil de ces nuits. Je l'aime à mourir. Vous pouvez détruire tout ce qui vous plaira, qu'il n'aura qu'à ouvrir l'espace de ses bras pour tout reconstruire, pour tout reconstruire. Je l'aime à mourir. Il a commis des chiffres, des horreurs sur quartier. Il a fait de ma vie des cocottes en papier, des éclats de rire. Il a bâti des ponts entre nous et le ciel, et nous le traversons à chaque fois qu'il ne peut pas dormir, ne peut pas dormir. Je l'aime à mourir. Il a dû faire toutes les guerres pour être si fort aujourd'hui. Il a dû faire toutes les guerres de la vie et de moi aussi. Já měla pocit, jako bych byla za školou, jako vyhrát milion za noc minulou, zamilovaná. Tak chyť mi ten sen a přijď zavolej, a odpust mi vše, na nic víc nečekej. Já už jsem jiná, tak náhle jiná, zamilovaná. Nad hlavou vesmír a pod nohama zem, jsem stále stejná a přece jiná jsem, zamilovaná. Kde teď můžeš být, že nesedíš vedle mě, až tě dnes potkám, snad překvapí tě příjemně, že už jsem jiná, tak náhle jiná, zamilovaná. Jen z rádia hlas těší nás, předpovědí počasí jenom ten hlas, a nikdo víc nemluví, když češu si vlasy. Ten kratičký sen se mi kránu až zdál, před probuzením a já spát chtěla dál, zamilovaná. A pozemský čas v ten moment ztratil svůj krok, ten okamžik trval celý světelný rok. Já byla jiná, tak náhle jiná, zamilovaná. Děkuji moc, děkuji. Díky. Lenka. Tady jsi. Lenka Filipová. Lenka Filipová. Dámy a pánové, dovolte, abych vás přivítal zde v pražském hudebním klubu Doupě. Začíná další živák Rádia Impuls s podtitulem Písnička mého života. Tentokrát s Lenkou Filipovou. Je tady s námi. Krásný dobrý večer. Hezký dobrý večer. Vám všem tady v Doupěti i posluchačům Rádia Impuls, kteří nás teď pečlivě naladili na svých radiopřijímačích nebo na jiných přístrojích. Tak, já jsem celý den si dneska tuhle písničku Zamilovaná zpíval, protože jsem věděl, že zde budu mít tu čest, Lenko, po tvém boku tady stát jako moderátor, uvést tvůj koncert, tvůj živák a být ti na blízku, eventuálně se tě i na něco zeptat, ačkoliv nechci příliš rušit ten koncert průběhu, ale přesto se zeptám k písnice Zamilovaná. Mně se vyslíbila ta česká část, teda, protože jsem ji rozuměl, protože je ne parle pas français très bon, říkám na rovinu,
Takže pojďme k této písnice jenom v rychlosti. Francis Cabrel je jejím autorem. Toho si poznala ve Francii při studiích nebo později, nebo kdy to bylo? Ano, při studiích to bylo, když jsem tam pokračovala po skončení státní konzervatoře tady. A... Jenom se ptám, ty jsi mu řekla o tu písničku a už byla složena, on ji složil pro sebe a ty jsi řekla, dej mi ji, Francisi, jak to bylo? Víš, to bylo tak a zase to musím aspoň třema větama. Dobře. Já jsem přišla a do studia za svým producentem. Francis tam dokončoval druhou desku, první nějak neproběhla bez známek nějakého úspěchu a tato druhá ho proslavila. A on mě jí pustil a říká, hele, mám prostě druhou, chceš si to poslechnout, ještě napůl smíchaný, já jsem říkal, chci. Teď mě přijel a já jsem říkala, tyjo, tohle je ona. A on říká, to je taková doplňková píseň a bude se to jmenovat Le chemin à travers a tak dále. Prostě jinak a trvala na tom, že ten pravý hit je jiný. A já jsem říkala, tohle je hit, Francisi. A on říká, ne. A tak já jsem říkala, tak myslíš, že bych si mohla odvízt domů a že bys mi to, když si udělám, nechám udělat v češtině text. A on říká, tak si ho nech udělat třeba zítra, máme tady základ, tak zde nekrytíš, zhavili se telefony. On mě poslal faxem text přes noc, jo. Ano. Tam se všichni mohli umlátit, když slyšeli češtinu za tím sklem, že jo. No, tak mi udělali moji tóninu a tak dále. A já jsem si fakt potom týdnu odvážela tuhle písničku a podle ní jsem nazvala svý první album. K tomu se všemu dostane. A on doteďka mě vlastně říká, až budu chtít, a vždycky mi to připomíná, až budu chtít, máš nos na hity, tak prostě. Že se tě zeptá, jestli to byla. A byla to tadle, která se povedla. K dalším tématům, k první desce, ke Zdeňkovi Rytířovi se dostaneme za chviličku. Teď poprosím Lenku o další dvě písničky. Dobrý Bůh to ví. Napsal jí ta nejkrásnější slova, která kdy vůbec zná. A pak položil dopis pod kámen a dlouho nad ním tiše stál. Nad hlavou motáhly mraky, jako podivná obtloustlá zvířata. A na vrbě tam ledňáček zářil a voda v tůl chladná, stojatá, a on jako blázen blatouchům vykládá, že bude snad jeho paní. A pak s ozvěnou do lesů huláka podivné nesmysly o bílé lani, o zvláštním stvoření, které se potají snad v ženu promění. Ona přichází pomalu loukou a hledá dopis v kamení. Ústa z jeřabin, paže z břečanu máš, to mě zabije, já už nevstanu. Oči z obrázku, vlasy ze březu, to mě zabije, to si odnesu. Krásnější slova, která kdy vůbec zná. A pak položil dopis pod kámen a dlouho nad ním tiše stál. To zvláštní stvoření, které se potají snad v ženu promění.
přichází pomalu loukou, schovává dopis v kamení. Ústa spolupela, paže s větvovým, nechci tvoji své, dobrý Bůh to ví. Oči z kaluží, vlasy z podláčí, víc bys nedostal a to nestačí. Ústa spolupela, paže s větvovým, nechci tvoji své, dobrý Bůh to ví. Oči z kaluží, vlasy z podláčí, víc bys nedostal a to nestačí. A na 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 na. A teď text Zdeňka Rytíře, tak to bude písnička, kterou si s náma můžete i zabroukat, protože doba je, jaká je. A já si myslím, že na romantiku a na lásku se najde vždycky čas, v jakémkoliv období. Tak tenhle text, prý se tomu říká láska, doufám, že se přidáte. Co říkáte? Bylo letní parno a já šla na plovárnu Džbán. Byla jsem tam sama, ty jsi tam byl tenkrát sám. Věci samozřejmě zdají se být zázračné. Věci výjimečné zdají se být průzračné. Můj typ vždycky býval známý z velkých plátenky. Trochu Alain Delon a tak trochu Steve McQueen. Teď je marně hledám, když si tě tak prohlížím. Kdy přišla ta změna, marně stále přemýšlím. Chci se chvíli smát, chvíli jen tak plumám, v myšlenkách se tulám, v krajinách svých přání. Někdy je to tak krásné milování, trochu strachování, někdy nemám stání, stání. Dál ten příběh znáte dál, jej prožíváte prý, se tomu říká láska. Myslela jsem dlouho, že se vážně dobře znám. Náhle přišla chvíle, že se v sobě nevyznám. Někam mě to táhne a já ani nevím kam. S jiným přáním vstávám, s jiným přáním usínám. Chci se chvíli smát, chvíli jen tak ploumám. A v myšlenkách se toulám, v krajinách svých přání. Někdy je to tak krásné milování, trochu strachování. Někdy nemám stání, stání. Na ten příběh znáte dál, prožíváte prý, se tomu říká láska.
trochu strachování. Prý se tomu říká láska, dá ten příběh znát dál, jej prožíváte prý. Díky moc. Lenka Filipová, já musím složit poklonu. Lenko, chci ti poděkovat a věřím, že mluvím ústy všech tady v Doupěti posluchačů u Rádia Impuls, kteří ti poslouchají. V téhle době, která často dává důvody člověku, propadá depresím, špatným náladám a tak dále, já ti moc děkuju za tu pozitivní energii, která z tebe jde. To je něco fantastického. Moc si děkuji všichni. Opravdu, tak něco, hned má člověk v sobě nějakou naději, že to bude lepší. Jo. A to je, já bych s dovolením ti nahodil, protože vím, že ty umíš hovořit. Zdeněk Rytíř, hovoř, co k němu? Zdeněk byl základ v podstatě, jak bych to řekla, repertoáru celého a vlastně mi formoval od mých 16 let, kdy mi napsal první píseň na melodii Štěpána Raka, pozor, s velmi těžkou kytarou, tremolovou a tak dále, vyšla na nějakém EPčku prvnímu Pantonu a pak tedy až tato píseň Věnování, vlastně, kterou jsem říkala, tak to byla naše první taková jako společná a pak začaly ty desky nějak se rozvíjet a vlastně mně připadá, že jeho texty mě jakoby, já nevím, nechci říct vychovávali, ale předurčovali, co se snad bude dít, nebo prostě když já jsem ty jeho texty zpívala ve studiu, tak jsem, protože on, co si budem říkat, byl úžasný básník a muzikant, kamarád, ale jediná jeho velká chyba byla, že nosil texty pozdě. To mnoho mých kolegů nevydrželo nervově a prostě už to pak s ním nedali, ale my jsme jako vydrželi s Michalem. Dobře jste udělali. Ano, dobře jsme udělali, protože písní, no. Vlastně máme od něj nejvíc, ano, Michal Tučný a já, máme od něj nejvíc asi textů, takže já jsem ty texty prostě dostávala ve studiu jako opravdu na pult a neměla jsem tu úplně šanci je zažít, ale proto se mi, když se mi novináři ptají, jestli mě to baví, je ještě zpívat, no tak já se musím smát, protože já se na nich pořád něco učím, protože oni se furt rozvíjejí dál a dál a dál a celý ty léta prostě vlastně i to, co mě tam napsal, tak někdy se i děje, víš, jako že se mi stává a tak. On byl takový mák trošku no. Trošku mák, takže, ale hlavně básník a dovedl s jazykem pracovat, takže, a nebylo to jenom o A a E, jo, prostě bylo to vůbec jako o tom. Mělo to obsah a hlavně ano, nadčasové, to bych řekla, že je jejich nejdůležitější věc. Děkujem, že jsme pohovořili na téma Zdeňka Rytíře, zdravíme ho nahoru a poprosím Lenko o další dvě písničky. Děkuju, Lenka Filipová. Děkuju. Strom. Krásný velký strom byl zasazen. Lístky, jak vějíře všech čínských princezen, svůj stín něžně vkládá do ptačích hnízd a rozkvetlou korunou si létá hmyz. Žil tam s důvěrnou touhou s ní v noci chytal do větví svět hvězd a jeho silní koře trhá dlažbu náměstí. Byl to, čemu se říkává štěstí v neštěstí. Jak vůbec můžeš říct, že víš, co získáš? Jak vůbec můžeš říct, že víš, co ztrácíš? Nevíš ani, co nemáš,
a čím se platí, čím víc všeho se získá, tím víc se ztratí. Skáceli strom v létě a počítali roky, vyšlo jim víc než 200 milenek a milenců. Smuteční slavnost bez slov a bez věnců. Jak vůbec můžeš říct, že víš, co získá? Jak vůbec můžeš říct, že víš, co ztrácí? Nevíš ani, co nemáš, a čím se platí, čím víc všeho se získá, tím víc se ztratí. Písnička prší. Čekám tu na tebe, mám tvář ze sproutu řeky. Teď nechci do nebe, já chci být chvíli s někým. Je jak se zatáhlo, mezi nás si sedly mraky. Teď ve mně prší a venku trochu taky. Stále jsem u tebe úplně vysvědčená. Bez šatů, bez těla, bez duše, tvoje žena. A pak se zatáhlo, mezi nás si sedly mraky. Teď ve mně sněží a venku trochu taky. Něco snad křičelo a zároveň šeptalo v nás. Jako dva motýly přibíh si nás na stěnu čas. Probodl nás. Svojí největší vlnu jsme si nepočkali. A hejna něžných slov nám křídly zamávaly. A pak se zatáhlo, mezi nás si sedly mraky. Ve mně hoří a venku trochu taky. Andělům někdo zase ulomil křídla, od té doby padáme snad 40 dní. A já
možná se to zdá a jenom tišem žít. Stalo se už všechno a nic neschází. A možná se to zdá a jenom tišem žije. Stalo se už všechno a nic neschází. Stalo se už všechno a nic neschází. Lenka Filipová, živák Rádia Impuls z pražského hudebního klubu Doupě, písničky tvého života, Lenko. Keltové. A proč ta inspirace Tak mi to vysvětli, jak jsem se zamilovala vlastně do keltské muziky. Mám na to přijít? Setkání se Šelným Marem svým vlastně souputníkem, bych řekla, už mnoho let, kde jsme se potkali, kdy on s Batuškem přišel sem s touhle krásnou keltskou harfou, na kterou je virtuózem. Začali jsem spolu hrát, už je to opravdu takových 16, kolik Sean je? 16 let? 17? Už 17. No, už je to 17 let. Mimochodem, Sean tedy je člověk po levici Lenky Filipové, který hrál na tahací harmoniku, hrál na flétnu a teď hraje na malou harfu a mluví výborně česky, i když je to cizinec. Je to pravda? Ano, je. A někdy mě zachraňuje, když mi dělá vokály v češtině, tak někdy, když zapomenu, tak on je ten jistící. Ještě navíc v češtině tě jistí. A ještě pro jistotu jednou tady bych poprosil klávesáka. No samozřejmě, já myslela, že ještě budu. Tak multiinstrumentál se samozřejmě Sean Barry. A už opravdu zase pár let teďko, musím říct, a velmi takových, jako bych řekla, hezkých. Mě se velmi promítá, jako jo, je to pravda, Jaro, viď? Je ti s náma dobře, veď? Takže, jo. Ano. Jára Barta, který prostě na piano skvělej. Znáš to, prostě potřebují se ty energie propojit. A ano. Myslím, že se nám to krásně propojilo. Navíc on učí, má trpělivost se mnou, má učí na Ježkově konzervatoři a samozřejmě hraje s dalšíma jinýma formacema, takže je to velmi, velmi takovej variabilní muzika, ale ke mně se tak jako vždycky se na mě neladí a je to super, super. Takže hezkou zábavu, Lenka Filipová. Děkuji. A já jelikož jenom tuhle písničku musím prostě uvíst rychle, protože ta je první, kterou jsem si zkusila, kterou mě Sean naučil. Já jsem se úplně do ní zamilovala, zůstala mi pořád jako velmi nejvlastnější, je v irském gaeliku. Písnička velmi, velmi stará, ukolébavka, určitě ji nebudete znát, protože nikde nekoluje na YouTube a velmi si vážím, že právě mě ji Sean naučil, protože ji pak už zpívá jenom on, takže děkuji Sean. A jich váry. Ay, jibali, espiala.
i svojich chyváli a jich chyváli zpěná v tým. Nemyslám čkávaj, liby máli a jich chyváli zpěná v tým. Vůťa krana souvám strava ai chivali spiana chli sore in sai chivali ai chivali spiana chli men slam stana il bi mari Díky. Tak to bylo něco starých Keltů. Nám se podařilo se i vypracovat, ale bylo to díky vám, že jste se ptali, kde můžete ty keltské balady v našem podání slyšet. A my jsme přidávali v průběhu let jednu písničku za druhou a když už jsme ji měli více, tak vlastně jsme si řekli, no proč ne natočit celou keltskou desku, když to bylo takový výlet do neznáma. Ale dopadlo to dobře, ještě před covidem jsme stihli nahrát celou desku Oppidum, takže jsme udělali i turné k tomu a teď už mi ty keltské balady zůstanou určitě na pořád v repertoáru, protože je prostě miluju. A teď ještě jedna písnička z toho balíčku keltského z Oppida, ale tu určitě budete znát. To jsou mý zamilovaný Paul Simon a Art Garfunkel, který tuhle píseň proslavili, ale je to původně velmi, velmi stará balada Scarborough Fair. Trhy ve Scarborough. Thank you.
rosemary and thyme. Díky, Sean Barry, Jára Bárta, děkujeme. A samozřejmě Lenka Filipová. Jestli jsem správně pochopil, tak ten exkurs do keltských sfér teď byl ukončen touto písničkou. Jo, to je takové okénko. Takové keltské okénko, doba bronzová skončila. Jedeme dál. No, zajímá mě postup skládání. Třeba Zdeněk Rytíř. Ti přines text a ty jsi ho zhudebnil, nebo to bylo obráceně? Jak to... Vždycky obrá, právě, my jsme to vždycky měli. Hudba nejdřív, vždycky hudba nejdřív. A pak no. Text. Tak, proto já jsem taková jako, no. A jak zpíváš, když skládáš písničku a už ti dám pokoj, jako když ještě není text, myslím, rozumíš? Ve svahelštině a někdy v jako frankofonní svahelštině. Tak jako francouzsky, no. Dobře. No, tak jo, rozumím. Tak zachrochtám. Tak to mě moc zajímalo, tak děkuji za odpověď. A teď se můžeme těšit na další dvě písničky. A ty už tady nebudou keltské, že? Ne, ty naopak. To je písnička, kterou jsme teď dlouho nespívali. Asi to nebylo potřeba, ale teď v poslední době opravdu jsme si Honem zopakovali a myslím, že se vám bude líbit. Je velmi aktuální. Jmenuje se totiž Bravo, pane stres. Tak. A samozřejmě autorem textu je Zdeněk Rytíř. Všechno chce už dnes, jen proto žádnou lásku neunes. Nic nechce sázet, chce jen sklízet, život přepočítá na peníze, nosí jejich dres. Zas nemá čas, zase něco schání, nepřeháním, že ne, pane stres. Mám kamarád, hrával jen nám jazz, celé noci vkládal krásu do káves, odpoledne vstával věčně bez peněz, abyste mu ukryl oči do kapes, bravo pane stres. Jeho čelo pálí v prstech vidí čas, hlas jeho zní z dálky, je v něm strach a pres, bravo pane stres. Měl jste mu duši v černou kávu bez, dostal jste ho rychle bez trumfu a S, bravo pane stres. Jednou den, já se vám bráním, jednou noc, tak dost, vy. Slunce mě chrání, moc, tak dost, znaj jednu tu, všechno chce už dnes, jen proto žádnou lásku neunes. Nic nechce sázet, chce jen sklízet, život připočítá na peníze, život připočítá na peníze, nosí jejich dres. Zas nemá čas, zas něco schání, nepřeháním, že ne, pane stres. Znám toho chlápka, nic mu není hod, stále se trápí, jak chodí vedle bod. Má na jazyku tisíc hypotéz, dávno zapomněl, jak vodní jarní les. Bravo pane stres.
ocel do betonu, srdce do želez, ocelové nervy dávno žere les, bravo pane stres. Spěch světu vládne, nezná svůj mes, závista je všeho schopný velekněz, bravo pane stres. Já se vám bráním, jednou noc, tak dost, nikdy víc, slunce mě chrání, tak dost, znaj jednu tu, všechno chce už dnes, jen proto žádnou lásku neunes, nic nechce sázet, chce jen sklízet, život připočítá na peníze, život připočítá na peníze, nosí jejich dres. Zas nemá čas, zas něco schání, nepřehání, že ne, pane stres. A další titul se jmenuje také velmi aktuálně, podle něj jsem, nebo podle téhle písničky jsem nazvala jednu ze svých desek. A k tomu mě Pavel Vrba, další úžasný básník, musel přemlouvat. Já jsem ho tenkrát obvinovala, že to je velmi pesimistický. Byl to konec 90. druhá půlka 90. A titul nebo deska se jmenovala Svět se zbláznil. Graffiti sprejou nudou krásu, co tvárnil sám čas. Z básní jsou slogany, svět ukrad varhany v nás. Ruletu ruskou teď hrajem, jezdí se na červenou, v novinách na stáncích z vlků zas beránci jsou. Svět se zbláznil a valí se dál, svět se zbláznil a valí se dál. Svět se zbláznil, zbláznil, je šílenej. Svět se zbláznil a balí se dál. Svět se zbláznil a balí se dál. Vím, že stejně je dál mě souzenej. Kryjou se trable všední, nahotou král ven krás. Chcem jen to nejdražší, nějak se poplašil čas. Ti, co jsou okolo zpátky, píchnou si na chvíli sen. Léčitel promění prý noční trápení v den. Svět se zbláznil a valí se dál. Svět se zbláznil a valí se dál. Svět se zbláznil, zbláznil, je šílenej.
svět se zbláznil a malý se dál. Svět se zbláznil a malý se dál. Vím, že stejně je dál souzený. Děkuji moc, děkuji. Lenka Filipová, Živák, Rádia Impuls, tady jsem. Ty jsi spolupracovala se spoustou mužů i žen samozřejmě, se spoustou umělců, jméno Zdeněk Rytíř tady bylo skloňováno už několikrát, ale ano. Karel Wagner, jeho orchestr, Hanka Zagorová a tak dál. Bylo jich hodně. Hodně, ale ty dva chci zmínit a rád bych, kdyby se s tím vyjádřila. Prvním z nich je Miloslav Šimek a divadlo Semafor. Slávek se mi vyhlídnul a jako tenkrát snad 17-letá na konzervatoři studující klasiku, ano, jsem vlastně se tam odstala v divadle Semafor v jeho dvou hrách a on mi dal fakt jako, což je vynikající, dvě písničky jako solo. Ano. A tam mě vidělo spousta lidí, pak tím mě viděl třeba Karel Gott a tak dále, mohla jsem zase u něj třeba hostovat a tak dále, ale Slávek vlastně ten Semafor, to divadlo prostě, jak to vonělo a jak jsem vlastně jako malá holka, já jsem měla tátu herce, takže vlastně takže já jsem vlastně vyrostla na půlku v divadle a v maskérnách a tak různě, a tak jsem jako to divadlo měla pod kůží. Ale tohle prostě bylo báječný, ono mělo ještě akorát takový ten rozměr, že jo, teď hráli se tam bezva věci, teď tam ještě byla ta sestava Pavel Bobek, viď, a tak jako všichni. A ty jsi hrála taky jako herecky, nebo jsi čistě jenom zpívala? Ne, já jsem právě Slávek mi dal jako, se mu líbil, jak zpívám a hraju na tu kytaru, tak mě tam vždycky jako dal prostor, no. Jo, jako, že jsem si mohla vybrat písničku a poprvé si zahrát třeba s orchestrem a tak. V 17 letech, to muselo pro tebe být no, to bylo pro mě velká škola, no, fakt. A byl moc fajn. Možná že z toho, že on měl sám tři dcery, že jo, na který byl prej, ale přísnej. Jako byl na ně hrozně přísnej. No, já vím, ale jako prostě měli jsme se rádi, tak. No. My taky, myslím, můžu mluvit, že jsme se poprvé, my jsme se potkali v divadle Jiřího Rozpana, je to tak. Ano. A druhá persona veliká, která se hrála taky klíčovou roli v tvé kariéře, byl člověk, kterého jsem taky měl tu čest poznat, Karel Zich. Ano, to byl Kája Zich. A tam zase taky bylo zajímavé, že vlastně to nebyla vůbec známost ze showbiznisu, ale přes jeho ségru vlastně, která byla frankofonní, slyšela mě zpívat francouzsky, řekla, ježiš, to je nadané dítě, no tenkrát mělo 16, kolik, vzala mě na nějakou schůzku a tohle, to přes mý rodiče se zase znali a tak. Aha. Takže Karel, a ten mi, já mám bráchu a ten zpívá se spirituálem. A to bylo taky těch 16, takhle, no, jasně, mladoučka asi byla. No, a Karel mi vzal poprvé vlastně se spirituálem, vlastně, když jsem s nima zpívala v klubech, jako, ano. Jo, jako mě vzali do větších sálů a tak dále. Takže to byla pro mě vždycky škola vedle školy, jako vedle normálních studování. Ale jinak jsme byli kámoši, já jsem s ním nehrála a až po dlouhých letech, až jsem se vrátila z Francie a tohle dostudovala jsem, tak teprve on říká, hele, už se známe dost dlouho, nechceš, já bych si s tebou chtěl zaspívat, jako my jsme vždycky spolu. Takže Karel jsi přišel. No. A byly, pardon, vlastně. A byly to rovnou mosty? Byly to rovnou mosty a rovnou na šňůru jsme jeli a tak dále, no vlastně na stranda s klukama. Není divu, vaše hlasy Karlův naprosto specifické, jedinečné a tvůj k sobě nesmírně dobře. A byli jsme fakt kámoši. No, to tam je možná cítit, i v té barvě toho hlasu, že jste kamarádi. Že to nebylo nic uměle vytvořeného. Tak. Tak. A kdo bude zpívat dneska mosty s tebou? Já jsem si jednou s tebou zaspíval. No Sean přece. Bude to Sean. No Seanik. Takže Sean Zich vlastně se dá říct. Ano, tak Seanik jo. Se naučil v češtině mosty a někdy, když to spletu, tak mě i drží. Dobře. Kdybych náhodou nepřišel, tak se loučím s posluchači a s vámi tady, ale teď si poslechneme jednu z nejkrásnějších písní, které znám. Mosty. Já postavím si bezvadný most, pevné pilíře, a bude jich dost, aby udrželi aspoň tolik, co láska má boží. Pak přijdu tam, kde mě nečekáš, malý je most, ale rozhodně náš,
a vyhrává ten, kdo se vzdálenost překlenout snaží. Jsi v rámci mých mostů proti lásce i voní. Znám pár druhů deště a neznám výsluní. Mosty znám už dlouhý čas, jsou dlouhé i krátké, i tenké jak las, ale pomáhají, když jeden z nás chvíli se vzdálí. Já stavím mosty, v tom je ten vtip, a bez pochyby jsem na to líp, než ten, kdo pár mostů v afektu za sebou spálí. Jsem v rámci tvých mostů proti lásce i moní. Znám pár druhů deště a neznám výsluní. Mosty znám už dlouhý čas, jsou dlouhé i krátké, i tenké jak glas, ale pomáhají, když jeden z nás chvíli se vzdálí. Jsi v rámci mých mostů proti lásce i muní. Znáš pár druhů deště, teď poznáš výsluní. Tak se ptám, když ty mosty znáš, těch některý je cizí a který je náš. Přes ten možná by šla, kdybys byl ztracený v dáli. Mosty znám už dlouhý čas, jsou dlouhé i krátké, i tenké jak las, ale pomáhají, když jeden z nás chvíli se vzdálí. Thank you.